So, good afternoon, dear colleagues. Dobré odpoledne, vážení kolegové, kolegyně, vážení přátelé. Myslím, že můžeme začít, nebo čekáme ještě na někoho? Ještě někdo potřebuje sluchátka? Dovolte, abych vás pozdravil a přivítal u příležitosti zahájení 30. konference sítě Enidern. Jsem moc rád, že se tu zase setkáváme po 2 letech neobvyklého režimu. V roce 2020 jsme všichni byli překvapeni covidem a naše síť neměla každoroční zasedání. A minulý rok stále v průběhu pandemie covidu jsme se rozhodli, že budeme mít konferenci online. Byla to hezká konference, ale online je online. Je mnohem lepší se setkat osobně. Jak víte, dnes a pár dní před konferencí jsem přemýšlel o síti. A chtěl bych pohovořit o její historii. Je to podle mě velmi specifická síť, která byla založena již na začátku 90. let, kdy několik osvícených lidí ze západu i z východu začali přemýšlet o tom, co by bylo možné udělat k tomu, aby byly vytvořeny podmínky pro lidi jak z východu, tak ze západu v nové situaci, aby se mohli setkávat, inspirovat se vzájemně, vyměňovat informace a přemýšlet o společných zájmech. Pamatuji si několik z těch lidí a měl jsem každopádně možnost se s nimi setkat. Byl to Ray Boland, pokud se nepletu. Bohužel již není mezi námi. Byl to také Fons van Dielingem z Utrechtu. Byl to také David Oldroyd, který je stále velmi aktivní v Polsku. Danuta Elsner, velmi silný polský pilíř naší sítě, která ze zdravotních důvodů bohužel nemohla dorazit. Také Kristen Jodet z Norska, člověk, který po mnoho let velmi intenzivně podporoval naši síť v mnoha různých ohledech a celá řada dalších osobností. Doufám, že jsem se nikoho nedotkl, že jsem jeho či jí nezmínil. Dobře vím, že je tu celá řada lidí, kteří velmi výrazně přispěli k rozvoji naší sítě. Jsme soběstačná síť, což znamená, že nemáme žádné institucionální zakotvení. Každý rok se setkáváme vždy v září, vždy na jiném místě v Evropě a každý rok to jsou třídenní setkání, kdy máme možnost projednat záležitosti, které jsou důležité pro vzdělávání a pro řízení, protože název sítě je Evropská síť na podporu výzkumu a vývoje vedení a řízení ve vzdělávání. Tento rok, a nejenom tento rok, jak víte, není to jenom tato konference, máme celou řadu akcí v rámci sítě i mimo ní a v průběhu celého roku i v průběhu celé existence naší sítě. Proběhla celá řada různých projektů, celá řada různých iniciativ, do kterých se lidé zapojili a podpořili se navzájem. Snažili se výrazně přispět na zlepšení a rozvoj naší tematiky. Tento rok se téma konference týká podpory vedení ve vzdělávání. Cílem je zlepšit kvalitu škol a já jsem velmi rád, že jsme našli velmi relevantní a velmi erudované partnery. Organizace, které jsou přímo spojeny s ministerstvem školství, je to
institut, který se zabývá rozvojem různých forem profesní podpory, NP. Jedním z nimi je projekt SIPO. Je to národní projekt, systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, který běží několik let a zaměřuje se na podporu nejen vedoucích pracovníků, ale i ostatních učitelů, začínajících učitelů a dalších lidí, kteří se zabývají pedagogickou prací. Já se rovněž účastním tohoto projektu a jsem na to velmi hrdý, že je to celá řada významných iniciativ i výsledků a doufám, že tato iniciativa bude pokračovat i v budoucnu. To je důvod, proč jsme se rozhodli zorganizovat tuto konferenci jako společný podnik Masarykovy univerzity, katedry pedagogiky a společenských věd, kde působím, a také Národní pedagogický ústav, který se tímto tématem velmi úzce zabývá. A to je také důvod, proč při této konferenci budeme mít možnost se setkat nejenom s členy sítě Enirldem z různých zemí po celé Evropě, ale rovněž výrazné osobnosti z řad ředitelů škol České republiky, kteří se snaží velmi aktivně působit v oblasti zlepšování a rozvoje škol. Je to poměrně experimentální formát naší konference a myslím si, že představuje celou řadu příležitostí a doufám, že tyto příležitosti využijeme a že najdeme možnosti, jak sdílet zkušenosti, jak možná vytvořit takové další síťování, navázat další kontakty a spolupracovat. Rád bych poděkoval těm, kteří se zapojili do organizování konference. Je tak jednak Národní pedagogický ústav, je tu celá řada lidí. Například Eva, která je klíčová organizátorka, všichni jste se s ní již nepochybně setkali, ale rovněž Jiří Nekola, který je významnou podporou, a Ivo Jupa, který rovněž významně přispěl k této konferenci. Samozřejmě to celá řada dalších lidí, Jitka Bravcová a další. Je to také celá řada lidí z naší katedry, kteří rovněž pomáhali s přípravou, Teresa Kolumber, která nám poskytuje podporu zde vzadu, a Barbora Nekvadová a další kolegové. Rád bych poděkoval Sylvii Píchové, která je zástupcem stále konference asociací ve vzdělávání v České republice. Je velmi aktivní a má velmi pozitivní vliv v této oblasti. Rovněž ji uslyšíme, bude hovořit o profesní podpoře ze hlediska své organizace. A rád bych také poděkoval členům sítě Enirldem, kteří se rozhodli přispět rovněž ke konferenci. Mike Pottery, velmi přínosný seminář dnes ráno. Víte, že Doug Sermel a Karol Seidler, kteří jsou tady, Karel bohužel nemohl přijet, rodinné povinnosti, a rovněž každopádně přispěl ke zpravodaji s velmi hodnotnými informacemi. Rád bych také poděkoval Michála Vašník,
přišla s velmi zajímavým návrhem vydat speciální číslo, které v roce 2023, které se bude věnovat tématu této konference. Moc děkuji, také bych rád poděkoval lidem ze základní školy náměstí Kyriových a gymnáziu na Zatlance, kde jsme měli exkurzi dnes dopoledne pro zájemce. A v neposlední řadě bych rád poděkoval členům správní rady Enirldem, kteří mě podporují v mé funkci předsedy. Kersti Holter, Mua Aksu a Mikalisku. Rád bych také zmínil jména Sebastian Chagram, který tu není s námi, protože začal působit v jiné oblasti, v oblasti kybernetické bezpečnosti a vedení a řízení ve vzdělání. Již není v současné době jeho hlavní prioritou, ale každopádně nás podporoval po celý rok a já jsem za to vděčný. Velmi doufám, že jsem na nikoho nezapomněl a možná bych mohl předat slovo dalším řečníkům. Dovolte, abych popřál úspěch této konferenci.